než You look začneme, absolutely stunning dělo. tonight. A Thank bych vás you. You're poprosil quite o dashing malou yourself. laskavost. To us. Moc se snažím dosáhnout hranice 1000 odběratelů, je to pro mě opravdu významný milník. Klikněte prosím na tlačítko odebírat. Je to jen jedno kliknutí, ale pro mě je to obrovská motivace k tvorbě dalších videí. Moc vám děkuji. Můj šéf se ke mně naklonil a zašeptal. Zatanči se mnou, moje ex se dívá, odměnou bude polibek. Hudba zesílila. Nad námi se třpitily lustry. Přes taneční sál se její bývalý manžel smál s ženou, která byla mladá jako jeho dcera. Byl jsem svobodný otec. Odpočítával jsem minuty, než se budu moci vrátit domů a uložit dítě do postele. Neměl jsem být součástí její pomsty. Setkal jsem se s jejím pohledem a tiše jsem řekl, můžeš to zvládnout lépe než tohle. V tu chvíli se všechno změnilo. Sál hotelu Riverstone Grand voněl drahými parfémy a ambicemi. Křišťálové lustry vrhalo geometrické stíny na mramorovou podlahu, kde 200 lidí ve slavnostním oblečení předstíralo, že si to užívají. Stál jsem u sloupu a podíval jsem se na hodinky po 4. za 10 minut. 7:30. Lillian čas jít spát byl v 8. Jsem Daniel Reed, hlavní provozní manažer společnosti Cascade Industries, otec 7leté dívky, která si myslí, že příběhy na dobrou noc jsou předmětem jednání. Vdovec už 3 roky, i když to slovo používám zřídka kdy. Na pracovních akcích je lidem nepříjemné. Vypadáš, že plánuješ únikovou cestu. Hlas patřil Markusovi Chenovi, finančnímu řediteli, a jediné další osobě, která tu chápala, proč jsem se stále díval k východu. Chůva účtuje příplatek po 9. hodině, řekl jsem. Markus se zasmál. Upřímná odpověď. Líbí se mi, přikývl směrem do středu místnosti. Mimochodem, ona se na tebe dívá. Nemusel jsem se ptát koho. Catherine Hart si získala pozornost, aniž by se o to snažila. Naše generální ředitelka stála obklopená členy představenstva. Její postoj dokonalý, její úsměv kalibrovaný. Tmavě modré šaty, minimum šperků, vlasy stažené zpět způsobem, který říkal, nemám čas na komplikace. 2 roky jsem pracoval pod Catherine. Byla brilantní, náročná a zcela nečitelná. Na schůzkách si pamatovala každý detail. Chválila dobrou práci a rozebírala slabé argumenty s chirurgickou přesností. Ale nikdy jsem ji neviděl smát se. Ne doopravdy. Ne smíchem, který dosáhne vašich očí. Měla za sebou náročný týden, řekl Markus tiše. Slyšel jsi o rozvodu? Neslyšel jsem. Catherine držela svůj osobní život zamčený pevněji než výkonné apartmá. To je její věc. Jsi jeden z těch dobrých, Reede. Markus mě poplácal po rameni. Většina lidí tady už vymýšlí scénáře. Pravdou bylo, že jsem nepatřil do tohoto světa networkingu a skrytých agent. Na tyto akce jsem chodil, protože byly součástí práce. Podával jsem ruce, vedl vhodnou small talk a odešel jsem, jakmile to bylo profesionálně přijatelné. Můj skutečný život se odehrával v malém bytě, kde jsme stavěli raketové modely u kuchyňského stolu. Kde čas jít spát znamenalo číst 3 kapitoly knihy Divoký robot a odpovídat na nemožné otázky typu Tati, sní roboti? Catherinin smích prořízl okolní hluk. Byl to její profesionální smích, ten, který používala pro velké akcionáře. Přes místnost stála s Prestonem Vencem, předsedou našeho představenstva, zatímco on vyprávěl nějaký příběh, který vyžadoval velká gesta rukama. Znovu jsem se podíval na hodinky. Víte, výslovně vás požádala, abyste tu dnes večer byli, řekl Markus. To mě donutilo se podívat. Co? Vaše jméno bylo na jejím seznamu povinných účastníků. Obvykle mohou vedoucí provozu tyto akce vynechat. Než jsem tuto informaci stihl zpracovat, hudba se změnila. Smyčcový kvartet celý večer poskytoval zapomenutelnou ambientní kulisu. Ale teď přešli na něco pomalejšího, rozvážnějšího. Páry se začaly přesouvat do určené taneční plochy. Catherine se vymanila z Prestonovy orbit. S rozhodností se proplétala davem, krátce se zastavila, aby pozdravila různé manažery. Její trajektorie byla jasná. Šla směrem ke mně. Hodně štěstí, zamumlal Markus a mizel s instinktem přežití někoho,
kdo 15 let pracoval v korporátní politice. Catherine se zastavila 3 stopy od nás. Zblízka jsem viděl napětí kolem jejich očí, sotva viditelné pod dokonalým make-upem. Danieli, jsem rád, že jste mohl dorazit, slečno Hart. Udržoval jsem profesionální tón. Catherine, opravila mě. Nejsme v kanceláři. Oprava se zdála významná, i když jsem si nebyl jistý proč. Za ní jsem zahlédl muže v drahém smokingu. Pozdní padesátník, stříbrné vlasy, sebevědomý úsměv. Měl ruku kolem ženy, které bylo sotva 30. To musel být Catherinin bývalý manžel. Sledovala můj pohled a pak se podívala zpět na mě. Její maska na okamžik sklouzla. Viděl jsem pod ní něco syrového. Bolest, ponížení, vztek. Pak se maska vrátila. Potřebuji se vás na něco zeptat, řekla. Pověst Catherine Hart ji předcházela, ať šla kamkoliv. Ve 38 letech posunula Cascade Industries z regionální neznámosti na národní prominenci. Obchodní časopisy ji nazývali stratégem, který nemrká. Forbes ji zařadil do svého vydání 40 pod 40 s titulkem Jak Catherine Hart postavila impérium na preciznosti. O čem se nepsalo, byl rozvod. Thomas Whitmore, venture kapitál a sériový podnikatel, byl jejím manželem 7 let. Byli mocným párem obchodní scény Riverstone City. Pak se před 6 měsíci všechno zhroutilo. Detaily byly zapečetěny agresivními NDA, ale i tak se šířily fámy. Nevěra, finanční neshody, spor o předmanželskou smlouvu, který obohatil právníky. Věděl jsem to jen proto, že učitelka mé dcery, paní Brennanová, milovala drby a zmínila to během rodičovských schůzek. Dokážete si představit, že zjistíte, že váš manžel byl, neměla bych to říkat, ale ta chudák žena. Změnil jsem téma na Lilyin vědecký projekt. Teď, stojíc před Catherine na této gala, jsem pochopil, proč se v posledních schůzkách zdála křehčí. Proč se minulé týdny na Geralda Morrisona rozkřikla kvůli drobné chybě ve zprávě a hned poté se omluvila. Proč se někdy dlouhé minuty dívala z okna své kanceláře a zapomínala, že tam někdo je. Potřebujete se mě na něco zeptat, zopakoval jsem a pobídl ji. Podívala se přes rameno. Thomas nás teď pozoroval. Žena po jeho boku, Blair něco, influencerka na Instagramu, která nedávno spustila lifestyleovou značku, se zasmála něčemu, co řekl. Zvuk byl performativní, navržený tak, aby byl slyšet. Potřebuji laskavost, řekla Catherine. Její hlas byl kontrolovaný, ale slyšel jsem ten tenký zlom pod ním. Je to poněkud neortodoxní. Dobře, Thomas je tady se svou snoubenkou. Příští měsíc se budou brát. Informaci podala plochým tónem, jako by četla čtvrtletní výnosy. Preston už poznamenal něco o emoční stabilitě během přechodů. Potřebuji jim ukázat, že jsem v pořádku. Počkal jsem. Začíná další tanec. Rád bych vás poprosil, abyste se mnou tančil. Byl to rozumný požadavek. Nevhodné pro generální ředitelku, aby tančila sama, zatímco její bývalý manžel předvádí svůj nový vztah. Prostá kancelářská politika. To bych mohl zvládnout a pak odejít do 8:15. Jistě, řekl jsem. To zvládnu. Úleva se jí myhla tváří. Děkuji. Přesunuli jsme se k tanečnímu parketu. Kvartet hrál něco klasického, co jsem nepoznal. Kolem nás si ostatní páry našli svá místa. Všiml jsem si, že Preston Vance sleduje se zájmem. Několik členů představenstva přerušilo své rozhovory. Catherine se přiblížila. Vonila po jasmínu a něčem citrusovém. Její ruka se lehce a správně usadila na mém rameni. Položil jsem ruku na její pas a udržoval jsem vhodnou vzdálenost. Hudba začala. Pohybovali jsme se společně a byl jsem vděčný za lekce společenského tance, na kterých moje zesnulá žena trvala před naší svatbou. Základní valčík, nic složitého. Jsi v tom lepší, než jsem čekal, řekla Catherine. Moje žena milovala tanec. Naučila mě to. Nevěděl jsem, že jste byla vdaná. Byla to minulost. Rakovina před 3 lety. Její výraz se změnil. Je mi líto. Neměl jsem to vědět. Proč? Jste můj šéf, ne můj životopisec. Přesto na okamžik zmlkla. Máte dceru Lily?
7 let, momentálně přesvědčenou, že se stane astronautkou. Malý, upřímný úsměv se dotkl Catherinejných rtů. Co si myslí o tom, že jste na Nobel večírcích? Přislíbila mi, že si zapamatuji, jak vypadají dezerty, abych je mohl zítra popsat. Je velmi investovaná do architektury dortů. Catherine se skutečně zasmála. Ne ta profesionální verze. Skutečný smích. Překvapená z ní. Pak se její pohled stočil za mé rameno. Její stisk na mé ruce zesílil. Thomas a Blair se připojili k tanečnímu parketu. Předváděli se. Všechna přehnaná naklonění a pohyby navržené tak, aby upoutali pozornost. Blairin smích se opět ozval. Catherinino dýchání se změnilo. Rychlejší, mělčí. Hej, řekl jsem tiše. Nemusíte je sledovat. Všichni sledují všechny, řekla. Tak to funguje. Hudba změnila tempo. Páry se přizpůsobily, někteří opustili parket, jiní přišli. Thomas a Blair zůstali. Nyní blíž k nám. Dost blízko, abych slyšel Blairin hlas. Zlato, šlapeš mi na šaty? Catherine se napjala v mé ruce. Viděl jsem, jak vyjednává smlouvy za miliony dolarů. Viděl jsem, jak prezentuje nepřátelským akcionářům bez ztráty klidu. Ale teď, s jejím bývalým manželem 10 stop daleko, tančícím s ženou, mladou jako jeho dcera. Katrina pečlivě vybudovaná zbroj ukazovala praskliny. 7 let, řekla najednou. Byli jsme manželé 7 let. Víte, kdy to s ní začalo? Neodpověděl jsem. Ve skutečnosti se neptala mě. Naše výroční večeře loni. Poslal jí SMS ze stolu, zatímco jsem byl na toaletě. Její hlas byl velmi tichý. Slyšel jsem ho jen já. Viděl jsem to, když jsem se vrátil. Jen záblesk jeho obrazovky. Chybíš mi dnes večer. Catherine. Konfrontoval jsem ho na parkovišti. Řekl, že to nic není. Obchodní partnerka. Chtěl jsem mu věřit, protože věřit mu bylo snazší, než zničit vše, co jsme vybudovali. Kvartet hrál dál kolem nás. Jiná páry se pohybovala ve svých vlastních orbitách, nevědomé si toho. Navrhl jí zasnoubení ve stejné restauraci, kde navrhl zasnoubení mě. Zopakovala to jako naučenou výpověď. Naše výroční večeře v Riverstone Bistro. Použili stejného fotografa. Udržoval jsem nás v pohybu, udržoval jsem rytmus, dával jí něco stabilního, čeho se může držet. Je mi líto, řekl jsem, a myslel jsem to vážně. Všichni to říkají. Její oči zářily, ale slzy nepadaly. Catherine Hart neplakala na korporátních galavečerech, ale všichni sledují, jestli se zlomím. Preston chce vědět, jestli jsem emočně kompromitovaná. Thomas chce dokázat, že vyhrál. A Blair hořce se zasmála. Blair prostě chce, aby všichni věděli, že existuje. Thomas dramaticky otočil Blair. Vykřikla s potěšením. Několik lidí tleskalo. Musím. Catherine se zadrhl dech. Potřebuji, aby viděli, že jsem v pořádku. Že je mi to jedno, že mě nezničil, ale zranil tě, řekl jsem. A to není totéž, jako být zničený. Pak se na mě podívala. Opravdu. Podívala se na mě. Jako by mě viděla poprvé mimo čtvrtletní revize a rozpočtová setkání. Proč si ke mně laskavý? Proč bych nebyl? Protože nejsem laskavá. Ne doopravdy. Jsem náročná a obtížná a nutím lidi pracovat přesčas a. A taky jste člověk, přerušil jsem ji. A bolí vás to. Hudba gradovala k něčemu. Cítil jsem to v intenzitě kvarteta. Ve způsobu, jakým se ostatní tanečníci pohybovali s větším cílem. Catherinina ruka se přesunula z mého ramene na mou hruď. Ne sugestivně, spíše jako by se potřebovala zpevnit. Danieli, musím se tě zeptat na něco jiného. Skutečná laskavost. Varovné zvonky v mé hlavě. Dobře, potřebuji, abys mě políbil. Přestal jsem se pohybovat. Stáli jsme tam zmrzlí uprostřed tanečního parketu, zatímco kolem nás kroužily další páry. Jen na okamžik. Právě tady, kde to všichni vidí. Kde to Thomas vidí? Potřebuji, aby si myslel. Zhluboka se roztřeseně nadechla. Potřebuji, aby si myslel, že jsem se pohnula dál, že mě chce někdo jiný, že nejsem jen žena, kterou nechal za sebou. Viděl jsem to, zoufalství pod její dokonalou klidností. Nežádala mě, abych s ní tančil. Žádala mě, abych byl rekvizitou v její pomstě.
Catherine, prosím. Její hlas se na tom slově zlomil. Udělá to pro vás stát. Povýšení, bonus, cokoliv potřebujete. Prosím. Jen mi pomoz vyhrát tuhle jedinou věc. Světlo z lustru najednou působilo příliš jasně. Cítila jsem na sobě pohledy. I když. Jestli se skutečně dívali, nebo jestli si to jen namlouvám, to jsem si nebyla jistá. Thomas a Blair kolem nás protančili. Zachytil Catherinin pohled a usmál se. Samolibě a vítězoslavně. Prosím, řekla Catherine znovu. Nežádám jako tvůj šéf. Žádám jako někdo, kdo je zoufalý a ponížený a snaží se nerozpadnout před 200 lidí, kteří všichni čekají, jestli se zlomím. Telefon mi zavibroval v kapse. Pravděpodobně chůva, paní Chenová, z přízemí. Lily si pravděpodobně dodělala úkoly a dojednávala si další čas na tabletu. Myslela jsem na svou dceru, v bezpečí našeho bytu, hádající se o limity pro sledování obrazovky. Myslela jsem na rozhovor, který jsme spolu měli minulý týden, když se zeptala, proč se její nejlepší kamarádka Zoeovi rodiče rozvádějí, protože se někdy lidé přestanou k sobě chovat laskavě, řekla jsem jí. A když se to stane, bolí to i všechny kolem nich. Byli jste s mámou vždycky laskaví? Lily se zeptala. Snažili jsme se být. Ne vždycky jsme uspěli, ale snažili jsme se dál. Teď stála Catherine přede mnou a žádala mě o účast v představení určeném k ublížení někomu. I když si to ten někdo zasloužil. Hudba brzy skončí, řekla Catherine. Thomas se dívá. Představenstvo se dívá. Tohle je moje šance jim všem ukázat, že jsem v pořádku, že jsem víc než v pořádku, že používám sebe. Dokončila jsem tiše. Trhla sebou. Nemyslela jsem si to. Ano, myslela. Přesně to jsi myslela. Udržovala jsem hlas klidný. Ne obvinující, jen konstatující fakta. Chceš, abych tě políbil, aby se tvůj bývalý manžel cítil žárlivě nebo poníženě, nebo jakýkoliv jiný pocit doufáš. Chceš, aby představenstvo vidělo, že jsi stabilní a pokročila si dál. Tohle není o mně. Tohle není ani tak o tobě. Je to o nich. Takže to neuděláš. To jsem neřekl. Odmlčela jsem se a pečlivě volila slova. Říkám, že potřebuješ přemýšlet o tom, o co vlastně žádáš. Chceš použít falešný polibek, abys dokázala něco lidem, na kterých nezáleží. Ale co to dokazuje? Že umíš hrát stejné hry jako Thomas? Že jsi ochotná manipulovat někoho, aby ti pomohl předstírat štěstí? Hudba se vlnila směrem k vrcholu. Kolem nás se páry připravovali na závěrečný výkřik. Nerozumíš, řekla Catherine. Její hlas byl napjatý. Nechápeš, jaké to je, když se na tebe všichni dívají a čekají, až selžeš. Vcházet na schůzky a vědět, že všichni přemýšlejí, jestli se právě zhroutíš. Vidět svého bývalého manžela, jak ti předvádí svůj nový život jako trofej. Máš pravdu, nerozumím té konkrétní situaci. Podívala jsem se jí do očí. Ale rozumím zármutku, rozumím ponížení a rozumím tomu, jaké to je tak zoufale chtít, aby se na tebe lidé přestali litovat, že bys udělala cokoliv. Abys dokázala, že jsi v pořádku, tak mi pomoz. Pomáhám ti. Říkám ti, že to nebude fungovat. Čelist se jí napjala. To nevíš. Ano, vím, protože i když tě teď políbím, i když to Thomas uvidí a bude žárlit, i když si představenstvo bude myslet, že jsi naprosto stabilní, nic z toho nevyléčí to, co je skutečně rozbité. Je to jen další maska. Poslední tóny písně se vznášely ve vzduchu. Páry kolem nás skončily dramatickými pózami. Některé se skláněly, některé jednoduše držely konečnou pozici. Stáli jsme tam proti sobě. Ani jeden se nehýbal. Potlesk se rozléhal po tanečním sále. Odměna, řekla Catherine náhle. Za polibek. Zajistím ti projekt Riverside. Plná autonomie, tvůj výběr týmu, schválení rozpočtu. Je to kariérní zlom. Prostudovala jsem si její tvář. Viděla zoufalství, pýchu, sotva potlačenou paniku. Catherine, řekla jsem jemně. Můžeš to udělat lépe. Slova dopadla mezi nás jako kámen do klidné vody. Vlny uvědomění se přehnaly přes Catherininu tvář. Zmatek, pak šok, pak něco, co vypadalo jako stud. Co? Její hlas?
byl sotva slyšitelný pod doznívajícím potleskem kolem nás. Můžeš to udělat lépe, zopakovala jsem. Pak používat lidi, pak hrát pro svého bývalého manžela. Pak proměnit svou bolest ve hru manipulace. Ruka jí klesla z mého hrudníku. Odmítáš. Odmítám se účastnit něčeho, co by ublížilo nám oběma. Je v tom rozdíl. Tohle byla chyba. Odstoupila, její profesionální maska se s plnou silou nasadila. Zapomeň, zeptala jsem se. Měli bychom se vrátit na svá místa. Počkej. Nesáhla jsem po ní. Fyzicky jsem se jí nesnažila zastavit. Jen jsem mluvila dost tiše, aby musela zůstat poblíž. Stále s tebou budu tančit. Bez podmínek, bez představení, bez odměn, jen tanec, pokud chceš společnost. Dívala se na mě, jako bych mluvila cizím jazykem. Proč bys to dělala? Protože si požádala. A nic mě to nestojí být laskavá. Ale Thomas si uvidí, co chce, bez ohledu na to, co uděláme. Pokud se políbíme, bude si říkat, že zoufale toužíš po jeho pozornosti. Pokud ne, bude si říkat. Vzdala ses. Nemůžeš ovládat jeho příběh. Můžeš ovládat jen svůj vlastní. Začala hrát další píseň, pomalejší, melancholičtější. Páry se znovu spojily a méně jich bylo. Někteří se přesunuli k baru, vzrušení okamžiku pominulo. Catherine stála jako zmrzlá, tucet mikroexpresí jí blikalo přes tvář. Příliš rychle na to, abych je rozeznala. Pak pomalu přikývla. Jen tanec, řekla. Jen tanec. Vrátili jsme se na svá místa. Její ruka na mém rameni teď působila jinak. Méně zoufalé sevření, víc váhavý dotek. Pohybovali jsme se společně a tentokrát v tom nebylo žádné představení. Jen dva lidé, zabírající stejný prostor, pohybující se do hudby. Nevím, jak to dělat, řekla Catherine po chvíli. Valčík, jde ti to skvěle. Ne, tohle je upřímnost, ne hraní her. Hraju hry tak dlouho, že jsem zapomněla, že existuje jiný způsob. Přemýšlela jsem, jak odpovědět. S manželkou jsme šli jednou na terapii těsně předtím, než onemocněla. Ne proto, že bychom měli problémy, ale protože chtěla zajistit, abychom měli nástroje pro případ, že problémy nastanou. Terapeutka řekla něco, na co jsem nikdy nezapomněl. Autenticita je zranitelná, ale manipulace je vyčerpávající. Zeptala se nás, na čem chceme, aby náš manželský život byl postaven. Chytrá terapeutka, drahá terapeutka. Ale ano, otočili jsme se a znovu jsem zahlédla Thomase. Teď se na nás díval, jeho výraz byl vypočítavý. Blair mluvila živě, nevšímavá k jeho rozdělené pozornosti. Dívá se, zamumlala Catherine. Nech ho, nebudí tě to? Proč by mělo? Nepředstírám. Jen tančím se svou šéfkou na firemní akci. I když. Pokud budeme upřímní, měla bych ti říct, že doufám, že odejdu do 8:15. Lily už bude v posteli, ale ráda ví, že jsem doma. To jí překvapilo malým úsměvem. Myslíš na svou dceru, zatímco tančíš s generální ředitelkou. Vždycky myslím na svou dceru. Je to tak trochu práce. Musí to být příjemné. Je to děsivé a vyčerpávající a to nejlepší, co jsem kdy udělala. Tancovali jsme v tichosti ještě několik taktů. Napětí, které se v Catherinaině těle stahovalo, se postupně uvolňovalo jako odvíjející se pružina. Omlouvám se, řekla nakonec za to, že jsem tě žádala, abys mě políbil. Za to, že jsem se tě snažila podplatit kariérním postupem. Za to, že pomalu vydechla. Za všechno. Omluva přijata. Jen tak. Prostě tak. Bolelo to a udělala si volbu, které lituješ. To je docela lidské z tvé strany. Generální ředitelka by na těchto akcích neměla být lidská. Měla by být neporazitelná. Možná v tom je ten problém. Píseň skončila. Rozloučili jsme se přirozeně, bez rozpaků. Kolem nás se lidé začali přesouvat k večeři, která se připravovala v sousedním tanečním sále. Formální část večera končila. Catherine se na mě dlouze podívala. Měla bych tě pustit. Jsem si jistá, že tvoje chůva se diví, kde jsi. Pravděpodobně. Paní Chenová je velmi přesná ohledně svých sazeb. Děkuji, Danieli, za tanec, za upřímnost. Zaváhala. Za to, že jsem nevyužil její situace. To je nízká laťka.
Překvapilo by tě, kolik lidí ji nedokáže překonat. Podívala se směrem, kde stál Thomas, nyní obklopen skupinkou mladších manažerů, kteří se smáli něčemu, co řekl. Měla bych obejít kruh, udělat dojmy, dokázat, že jsem stabilní a profesionální a naprosto nedotčená. Nebo, řekla jsem opatrně, bys mohla prostě jít domů. Vypadala překvapeně. Nemůžu odejít. Preston očekává, že budu sedět u hlavního stolu. Je tu segment uznání dárců a jsi generální ředitelka. Můžeš odejít kdykoliv chceš. Nepotřebuješ povolení. Není to o povolení. Je to o vnímání. Právě teď si asi 5 minut od velmi veřejného zhroucení. Vidím to. Kdokoliv se na tebe skutečně podívá, uvidí to. Zůstat tady. Nutit se skrze další 3 hodiny malých řečí a předstírání. To není síla. To je jen tvrdohlavost. Catherine otevřela ústa k argumentaci, pak je zavřela. Dotkla se spánku, kde jsem teď viděla tvořící se tenzní bolest hlavy. Nesnáším, že máš pravdu. Ngám. Je to pro mou dceru velmi otravné. Navzdory všemu se usmála. Vsadím se. Pojďme. Začala jsem kráčet k východu. Po chvíli se Catherine přidala. Prošli jsme pozlacenými dveřmi tanečního sálu do mramorové lobby hotelu. Hluk večírku za námi utichl. Catherine se zastavila u sloupu a zdálo se, že se propadla, jakmile byla mimo dohled. Nevím, co teď dělat, přiznala. Na tenhle večer jsem se připravovala týdny. Jak budu vypadat, co řeknu, kdyby na mě Thomas promluvil, jak všem dokážu, že jsem v pořádku, a teď jsem prostě. Teď si volíš sebe místo představení. To je vlastně nejtěžší. Na chvíli byla ticho a zpracovávala to. Jak si to zvládla po smrti manželky? Jak si čelila lidem? Ta otázka mě zaskočila. Upřímně, zpočátku jsem to nedělala. Vzala jsem si rodinnou dovolenou, schovala se v našem bytě, nechala sestru, ať se postará o většinu logistiky. Lily a já jsme prostě na chvíli existovali. Jedli jsme cereálie k večeři, sledovali jsme příliš mnoho televize, plakali jsme, když jsme potřebovali. To zní hezky. Nebylo to tak. Bylo to hrozné. Ale bylo to skutečně hrozné. Ne hraně předstírané hrozné. A nakonec jsme z toho vyšli. Catherine pomalu přikývla. Ještě jsem neplakala. Ani jednou. Ne když jsem našla ty zprávy. Ne během jednání s právníky. Ne když bylo rozvodové řízení dokončeno. Všichni říkají, že to zvládám tak dobře. Možná to nezvládáš. Možná to jen odkládáš. To zní vyčerpávajícím. Manipulace je vyčerpávající. Citovala jsem. Pamatuj. Skutečně se zasmála, i když to bylo roztřesené. Tvoje drahá terapeutka na něco přišla. Telefon mi zavibroval. Zkontrolovala jsem ho. Paní Chenová se ptala, jestli ještě budu dlouho. Musím jít, řekla jsem. Ale za to, co to stojí, si myslím, že si udělala správnou volbu. Odejít, ne hrát hry. Být upřímná. Necítím se dobře. Cítím se, jako bych utíkala. Někdy je ústup nejchytřejší strategií. Jsi dobrá generální ředitelka. Víš, kdy se máš znovu nadechnout. Catherine si mě prohlížela s výrazem, který jsem nedokázala úplně přečíst. Proč jsi ke mně tak laskavá? Pokusila jsem se tě zmanipulovat. Nabídla jsem ti úplatky. Jsem tvá šéfka. Což celou věc dělá ještě nevhodnější, protože jsi člověk a potřebovala si, aby si to někdo dnes večer pamatoval. To je vše. Žádný složitý motiv. Většina lidí má složité motivy. Většina lidí je vyčerpávající. Usmála se na to. Skutečný úsměv, který dosáhl jejich očí. Danieli Rede, jsi překvapivě moudrý na muže, který staví modely raket se svou 7letou dcerou. Moudrost pochází od 7leté dcery. Vlastně je velmi jasná v tom, co je správné a co špatné. To věci zjednodušuje. Stáli jsme v hotelové lobby. Večírek pokračoval bez nás za pozlacenými dveřmi. Skrze vysoká okna jsem viděla světla centra Riverstone City, odrážející se od přístavu. Bylo to krásné tím způsobem. Drahá města jsou krásná. Všechno třpyt a slib a pod ní skrytá samota. Řekni mi o ní, řekla Catherine náhle. O své dceři. Ta otázka mě překvapila.
Za 2 roky práce pro Catherine jsme nikdy nemluvili o osobních detailech nad rámec nezbytné logistiky. Věděla, že mám dítě, protože to ovlivňovalo můj rozvrh, ale nikdy se nezeptala. Hledala jsem ta správná slova. Je geniální a tvrdohlavá a naprosto sama sebou. V 5 letech se rozhodla, že chce být astronautka, takže teď je všechno o vesmíru. Každý víkend děláme vědecké pokusy. Minulý měsíc jsme si postavili model sluneční soustavy z ovoce. Jupiter byl cukrový meloun. Catherine se rozšířil úsměv. To zní chaoticky. Bylo to tak. Cukrový meloun šnil a my jsme museli evakuovat Jupiter. 20 minut plakala nad planetární smrtelností. Pak oznámila, že uspořádáme pohřeb pro Jupitera a napsala smuteční řeč. Smuteční řeč pro cukrový meloun. Velmi dojemná smuteční řeč. Mluvila o Jupiterově věrnosti svým měsícům a jeho oběti pro vědecké pochopení. Poprvé jsem to večer nahrál. Catherine vypadala upřímně uvolněně. Zní pozoruhodně. Je jí také 7, což znamená, že klade přibližně 400 otázek denně. Včera večer se chtěla dozvědět, proč dospělí lžou jedni druhým. Odmlčela jsem se. To byla zábavná konverzace. Co jsi jí řekl? Pravdu, že lidé někdy lžou, protože se bojí, nebo jsou zranění, nebo se snaží chránit. Ale že lhaní obvykle věci zhoršuje, ne zlepšuje. A že lidé, kteří stojí za to mít ve svém životě, jsou ti, kterým nemusíte lhát. Catherine to vstřebala. Vaše dcera má velké štěstí. Já mám štěstí. Udržuje mě upřímného. Každé rozhodnutí, které udělám, si říkám. Co by se Lily naučila, kdyby to viděla? Jakým mužem chci, aby mě viděla? Proto si mě odmítl políbit? Částečně, ale také proto, že to bylo špatně. Víš, že to bylo špatně. Žádal si mě, abych se podílel na něčem, co by nám oběma ublížilo. Ty, protože by to nic neuzdravilo. Já, protože bych se podílel na manipulaci. Nemyslela jsem jasně. Myslela si velmi jasně. Myslela jsi jako někdo, kdo byl zraněn a chce zranit zpět. To je lidské. Ale nejsi takový, jakým chceš být. Zůstala chvíli potichu a prsty si lehce otáčela tenký náramek na zápěstí. Thomas kdysi říkal, že jsem příliš upřímný pro biznis, že se musím naučit hrát hru lépe, říkal. Můj přímý přístup mě dělal naivním. Napadlo tě, že by mohl promítat? Co tím myslíš? Lhal ti, měl poměr, hrál hry. Možná tě tvoje upřímnost ohrozila, protože zvýraznila jeho neupřímnost. Catherinin výraz se změnil, zpracovávala tento nový rámec. Nikdy jsem o tom takhle nepřemýšlela. Málo kdy přemýšlíme, když jsme v tom. Můj telefon znovu zavibroval. Paní Chenová naléhala. Jdi. Catherine řekla. Tvoje dcera tě potřebuje. Většinou potřebuje spánek. Ale ano, je mi 38 let a vedu společnost s obratem v milionech dolarů. Myslím, že si zvládnu zařídit odvoz autem. To jsem se neptal. Podívala se mi do očí. Nevím, jestli budu v pořádku, ale budu upřímná, že nejsem v pořádku, což mi přijde jako pokrok. To je pokrok, Danieli. Promluvila, když jsem se otočil k odchodu. Děkuji, že jste mě dnes večer přijala. Tu skutečnou mě, ne tu verzi CEO. Verze CEO je docela působivá, ale skutečná verze je statečnější. Odešel jsem předním vchodem hotelu, kde na mě čekalo moje skromné auto. Když jsem jel ulicemi centra Riverstonu směrem k mému bytovému domu, přemýšlel jsem o večeru, o Catherinejně zoufalství, její zranitelnosti, jejím rozhodnutí na poslední chvíli odejít z představení. Můj telefon se ozval reproduktory auta. Markusi Chene, odešel si brzy, řekl bez úvodu. Lidé se baví, nech mě hádat. Myslí si, že se mezi mnou a Catherine něco stalo, kromě jiných teorií. Thomas Whitmore každému, kdo poslouchá, říká, že Catherinin duševní stav je znepokojující. Preston vypadá, že má zácpu z nespokojenosti. A Blair Hastings zveřejnil příběh o vítězství, který získává velkou pozornost. Povzdechl jsem si. Lidé potřebují koníčky. Tohle je firemní politika Riverstonu. Spekulace jsou koníček. Markus se odmlčel. Co se vlastně stalo? Catherine mě požádala o tanec. Tancovali jsme. Pak jsme oba odešli,
protože večírky jsou hrozné. To je všechno. To je pozoruhodně nudné. Dobře, za to, co to stojí, si myslím, že si udělal správnou věc. Ať už to bylo cokoliv správného. Catherine dnes večer vypadala ličtěji než za poslední měsíce. Je lidská. Lidé na to o šéfech zapomínají. Většina šéfů na to zapomíná o sobě. Markusův tón se změnil. Zítra si dávej pozor. Preston nemá rád narušení svého vyprávění a ty ses nějakým způsobem stal narušením. Zavěsili jsme, když jsem zajížděl do parkovacího domu mého domu. Paní Chenová čekala v mém bytě a pletla něco, co mohlo být šála nebo možná velmi ambiciózní ponožka. Je spící. Paní Chenová hlásila. Hotové domácí úkoly, vyčištěné zuby, hádala jsem se o čas usínání jen 10 minut místo obvyklých 20. To považuji za pokrok. Zaplatil jsem jí, včetně příplatku za práci přes čas. Odešla s vědoucím úsměvem a já jsem se konečně poprvé za celý večer plně nadechl. Lilína místnost byla tmavá. Kromě projektoru hvězd, který si trvala na použití. Souhvězdí se pomalu otáčela po jejím stropě. Odkopala si deku a rozvalila se tak bezvládně, jak to umí jen děti. Její tablet ležel na nočním stolku a zobrazoval pozastavené video o marťanských roverech. Přikryl jsem ji dekou, opatrně, abych ji neprobudil. Lehce se pohnula a zamumlala něco o astronátech. Tati. Její hlas byl ospalý. Jsem doma. Byly tam koláče? 4 druhy. Vyfotil jsem si je na telefon. Zítra analyzujeme strukturální integritu. Usmála se, aniž by otevřela oči. Miluju tě, tati. Miluju tě taky, děťátko. Byla znovu v bezvědomí během několika sekund. Chvíli jsem tam stál, díval se na ní, jak dýchá a cítil, jak se tíha večera usazuje v perspektivě. Tohle bylo to, na čem záleželo. Ne firemní politika, ne pomstychtivý plány, ne předstírání stability pro lidi, kterým na tom vlastně nezáleželo. Tohle. Moje dcera, v bezpečí a milovaná a snící o vesmíru, další ráno přišlo příliš brzy. Lily vběhla do mého pokoje v 6:30, což bylo v sobotu urážlivé, ale standardní pro dítě poháněné zvědavostí a snídaňovými cereáliemi. Tati, musíme udělat palačinky ve tvaru Saturnových prstenců. Nejdřív potřebujeme kávu. Lidskou kávu, ne 7letou kávu. Žádná 7letá káva neexistuje. Přesně to mám na mysli. Udělali jsme palačinky. Vypadaly nic jako Saturnovy prstence a spíše jako soustředné katastrofy. Ale Lily je prohlásila za vědecky zajímavé a 83. Můj telefon zavibroval. E-mail od Catherine odeslaný v 5:47. Danieli, děkuji za včerejší večer. V pondělí si beru osobní volno. V úterý bychom měli projednat vaši vůdčí roli na projektu Riverside. Získal jste si ji zásluhami, ne manipulací. Také bych se ráda setkala s Lily, pokud je to vhodné. Myslím, že se mohu něco naučit od někoho, kdo píše smuteční řeči pro cukrové melouny. Přečetl jsem to 2krát, pak jsem to ukázal Lily. Moje šéfka se s tebou chce setkat. Ta z toho Nubl večírku? Jo. Je milá? Učí se, jak být. Myslím, že by se ti líbila. Dobře, ale musí souhlasit s chaotickými vědeckými pokusy. Myslím, že se to dá zařídit. Catherine si nevzala jen pondělí volno. Vzala si celý týden, což šokovalo Cascade Industries Gossip Network do horečky. Preston svolal mimořádné zasedání představenstva. Markus mi denně posílal aktualizace, které zněly jako válečné dopisy. Dále jsem pracoval, dělal svou práci, vyhýbal se spekulacím. Následující sobotu se Catherine objevila ve veřejné knihovně, kde jsme s Lily trávili většinu víkendových dopolední. Pomáhal jsem Lily s výzkumem udržitelnosti marťanské kolonie, když jsem viděl Catherine listovat v sekci astronomie, očividně nepohodlně v džínách a ležérním svetru. Slečno Hartová, řekla Lily hlasitě, protože 7letí nemají pojem o knihovním hlase. Tati říká, že by se ti mohly líbit vědecké pokusy. Catherine vypadala překvapeně, pak potěšeně. Jsi dobrá na pokusy, nebo jen koukáš? Nevím. Nikdy jsem žádné neudělala. Lilyin výraz naznačoval, že to je to nejsmutnější, co kdy slyšela.
Nikdy si nedělala vědecké pokusy. Jako nikdy? Ne od školy. A ty byly velmi strukturované. To není skutečná věda. Skutečná věda je, když nevíš, co se stane a musíš na to přijít. Lily popadla Catherine za ruku s ležérní autoritou dětství. Pojď, dnes stavíme systém filtrace vody. Můžeš pomoct. Sledoval jsem, jak Catherine dovolila, aby ji odtáhli k našemu obvyklému rohovému stolu, kde jsem už rozložil materiály. Filtrační sáčky, aktivní uhlí, písek, štěrk, prázdné lahve. Je to v pořádku? Catherine na mě zamumlala. Je to perfektní, zamumlal jsem zpět. 2 hodiny pak Catherine Hartová, generální ředitelka Cascade Industries, stavěla systém filtrace vody se 7letou. Lily vysvětlovala vědecké principy s jistotou někoho, kdo viděl přesně jedno video na YouTube. Catherine poslouchala, jako by to byla nejdůležitější prezentace, jakou kdy slyšela. Vidíš, řekla Lily a nalila bahnitou vodu přes jejich hotový filtr. Velké kusy se zachytí jako první, pak menší kusy a uhlí odstraní divné chemikálie. Je to jako série strategických kontrolních bodů, nabídla Catherine. Ano, přesně, Lily se zazářila. Jsi v tom dobrá? Catherine vypadala upřímně šťastně. Jsem, že? Šli jsme na oběd po dineru, který Lily milovala, protože podávali snídani po celý den. Catherine si objednala francouzský toast a ani se nehnula, když Lily vysvětlila svůj celý plán kolonizace Marsu, včetně diagramů nakreslených na ubrouscích. Těžké je voda, vysvětlila Lily, ale myslím, že kdybychom měli dost filtrů, jako jsme dnes udělali, mohli bychom recyklovat všechno. Žádný odpad, uzavřený systém. Catherine řekla velmi efektivní. Přesně. Sledoval jsem je, jak si povídají o systémovém myšlení a udržitelnosti. 2 mysli, které pracovaly podobně navzdory 30letému věkovému rozdílu. Na cestě zpět k našemu autu Lily běžela napřed, aby se podívala na něco ve výloze. Catherine a já jsme šli v přátelském tichu. Je mimořádná, řekla Catherine. Vím, že děláš pozoruhodnou práci. Dělám, co můžu. Některé dny moje nejlepší je zmrzlá pizza a čas s tabletem, ale přežijeme, Danieli. Zastavila se. Chci se znovu omluvit. Za tu noc na gala večeru jsem tě žádala, abys ohrozila svou integritu pro moje ego. To bylo špatně na mnoha úrovních. Už jsme to probírali. Omluva přijata. Můžeme se posunout dál? To bych si přála. Váhala jako přátelé. Pokud to není příliš nevhodné vzhledem k našemu pracovnímu vztahu, přátelé, kteří staví systémy filtrace vody se 7letými, myslím, že to je nejméně nevhodný základ, jaký může být, usmála se. Dobře. Lily přiběhla zpět. Tati, může slečna Hartová příští týden přijít k nám domů? Chci jí ukázat svůj model sluneční soustavy, nového Jupitera. Je to pomeranč. To záleží na rozvrhu slečny Hartové. Catherine, opravila ji a podívala se na Lily. Říkej mi Catherine. A ano, ráda bych viděla Jupitera pomeranče. Jaro v Riverstone City přišlo pomalu. Led v přístavu roztál, stromy se zazelenaly a Catherine Hartová se dál objevovala na víkendových vědeckých pokusech. Zpočátku kancelářské drby explodovaly. Thomas Whitmore dělal na investorských jednáních narážky. Preston naplánoval znepokojené kontroly, ale Catherine se poprvé ve své profesionální kariéře neuchýlila k řízení škod. Jen žila svůj život. Ať si mluví, řekla jednoho sobotního dne, když pomáhala Lily postavit model Mezinárodní vesmírné stanice z kartonu a lepicí pásky. Už mě nebaví spravovat cizí příběhy. Projekt Riverside byl spuštěn pod mým vedením. Catherine mi skutečně dala plnou autonomii. Ačkoliv jsme oba věděli, že to není odměna, bylo to, co jsem si zasloužil roky konzistentní práce. Rozdíl byl důležitý. Jednoho květnového večera, po tom, co Lily usnula, jsme s Catherine seděli na malém balkoně mého bytu. Přinesla víno. Já jsem obstaral sýr a krekry. Preston odstupuje, řekla bez úvodu. Dnes to oznámil. Řekl něco o tom, že chce trávit čas s rodinou, ale vlastně si myslím, že si uvědomil, že se nezlomím, nedám výpověď, ani vhodně nemám nervové zhroucení. Už nejsem zajímavý na řízení. Jak se k tomu stavíš? S úlevou, s potvrzením.
Trochu se děsím té restrukturalizace představenstva, usrkl Vína. Ale hlavně se cítím lehčí, jako bych roky nesla něco těžkého a konečně to odložila. Zátěž výkonu. Přesně tak. Bože, od kdy jsi tak vnímavá? Vždycky jsem byla vnímavá. Ty ses prostě začala všímat, zasmála se. Dobrá poznámka. Seděli jsme v příjemném tichu a pozorovali světla města, odrážející se od přístavu. Zdola doléhala hudba z nějaké párty. Smích a hlasy se mísily. Můžu ti něco říct? Zeptala se Catherine. Něco, co jsem nikomu neřekla. Samozřejmě. Chodím k terapeutce. Začala jsem před 3 týdny. Pomáhá mi všechno zpracovat. Manželství. Rozvod. To, jak jsem celou svou identitu postavila na neproniknutelnosti. To je odvážné. Je to děsivé, ale nutné. Otočila se ke mně. Zeptala se mě na ten večer na gala, na to, co mě přimělo konečně odejít. Řekla jsem jí, že si mě odmítla políbit. Představuju si, že to byl zajímavý rozhovor. Řekla. Dala si mi dar hranic. Tím, že ses odmítla podílet na mé manipulaci, si mi ukázala, že existuje i jiný způsob bytí. Hlas Catherine byl tichý. Má pravdu. Ukázala. Jen jsem nechtěla být součástí něčeho ubližujícího. Ukázala si mi, že být člověkem není slabost. Že autentičnost je ve skutečnosti síla. Že nemusím podávat dokonalý výkon, abych si zasloužila respekt. Odmlčela se. To je radikální koncept pro někoho, kdo 15 let budoval brnění. Jaké to je být bez brnění? Své zranitelné, děsivé, skutečné. Zevnitř bytu jsme uslyšeli bouchnutí. Obě jsme stuhli, ale pak se ozval Lilín hlas. Tati, spadla jsem z postele, ale jsem v pořádku. Potřebuješ pomoc? Zavolala jsem zpět. Ne, jen jsem ti to chtěla říct. Catherine se tiše zasmála. Je úžasná, udržuje mě upřímnou. Nás obě vlastně. Minulý týden se mě zeptala, jestli jsi moje přítelkyně. Co jsi jí řekla? Že jsi moje kamarádka. A to je stejně důležitější titul. Catherine se mi podívala do očí. Je to jen přátelství? Otázka visela mezi námi, upřímná a zranitelná a děsivá. Nevím, řekla jsem upřímně. Vím, že ráda trávím s tebou čas. Vím, že Lily tě zbožňuje. Vím, že neskutečně respektuju práci, kterou na sobě děláš. Ale taky vím, že se oba stále léčíme z různých ran. A spěchat do něčeho, protože se to teď cítí dobře, nemusí být fér ani k jednomu z nás. To je velmi dospělé. Mám 7letou holčičku, která sleduje každý můj krok. Dospělost je povinná. Chvíli byla ticho. A co kdybychom to prostě dělali dál? Stavět filtrační systémy na vodu, pít víno na balkonech, být k sobě upřímné, vidět, kam to povede, aniž bychom to nutili do nějaké definice. To zní dokonale. Opravdu. Naučila jsem se, že ty nejlepší věci v mém životě nebyly plánované. Prostě se staly, protože jsem byla dost přítomná, abych je rozpoznala. Catherine sáhla přes malý prostor mezi našimi židlemi a vzala mě za ruku. Ne romanticky, ne předstíraně, prostě spojení. Děkuji, řekla. Za ten večer, za každou sobotu od té doby, za to, že jsi mi ukázala jiný způsob bytí. Děkuji ti, že jsi dost odvážná, abys to zkusila. Zevnitř se ozval Lilín hlas znovu. Tati, může Catherine zůstat na snídani? Chci udělat měsíční palačinky. Podívali jsme se na sebe a zasmáli se. Měsíční palačinky? A, zeptala se Catherine. Neptej se. Jsou horší než Saturnovy prstence. Nemůžu se dočkat. A v tu chvíli, sedíc na malém balkóně v obyčejném bytě, s rozkazující 7letou holčičkou z ložnice a sklenicemi vína zachycujícími světla města, jsem si uvědomila něco hlubokého. Skutečné spojení není budováno na velkých gestech nebo dokonalých okamžicích. Je budováno na malých volbách opakovaných konzistentně. Volba upřímnosti před výkonem. Volba přítomnosti před předstíráním. Volba vidět lidi. Skutečně je vidět v celé jejich chaotické, nedokonalé lidskosti. Catherine mě ten večer na gala požádala, abych jí políbila. Výkon určený k tomu, aby něco dokázal lidem, na kterých nezáleželo. Místo toho jsem jí tím, že jsem odmítla, dala nám oběma něco cennějšího.
Prostor k vybudování něčeho skutečného. Pojďme, řekla jsem a vstala. Pojďme vyjednávat specifikace měsíčních palačinek. Lily bere snídaňovou geometrii velmi vážně. Catherine vstala, stále mě držela za ruku. Nevynechala bych to za nic na světě a myslela to vážně. Vešli jsme dovnitř společně ke zvuku 7leté holčičky, která s naprostou autoritou vysvětlovala krátery na měsíčním povrchu, k nedokonalým palačinkám a upřímnému smíchu a tiché revoluci volby autentičnosti před brněním. Thomas se oženil s Blair při obřadu, o kterém psali lifestyleové magazíny. Preston se uchýlil do svého rekreačního domu. Drby v Cascade Industries si nakonec našli nové cíle, ale v sobotní dopoledne jste mohli najít Catherine Hart ve veřejné knihovně, jak staví vědecké pokusy s holčičkou, která věřila v marťanské kolonie a upřímné rozhovory. Mohli jste najít svobodného otce, který se naučil, že nejodvážnější věcí, kterou můžete říct, je někdy prostě ne. A mohli jste najít všechny tři, jak se pomalu a nedokonale učí, že skutečná síla není v tom nikdy se nerozpadnout. Je v tom opakovaně se rozhodnout, být upřímný o rozpadu a pak se stejně záměrně rozhodnout uzdravit. To není pohádkové zakončení. To je lepší. To je skutečné.